Menopauza není pauza. Podcast, který boří jedno zbytečné tabu. Dobrý den, já vás vítám u pokračování naší podcastové série Menopauza není pauza, což je společný podcastový projekt, který pro vás nahráváme společně s Vichy Laboratories v rámci jejich péči o pleť Neovadiol. Já se jmenuji Karolína Holubová a společně s mojí maminkou Evou Holubovou pro vás zpovídáme různé hosty na téma menopauza. Tady dneska mám to potěšení přivítat psychologa Jiřího Valáška. Jiříček už je taková stálice z toho podcastu a já jsem velmi ráda, že tě můžu přivítat i dneska. Ahoj, Jirko. Děkuji, ahojte, dobrý den. Ahoj. Tak, začnu rovnou z ostra. Je kolem menopauzy nějaké stigma? Ono, asi bych přiblížil, co to vlastně znamená stigma. Stigma v minulosti se používalo jako vyřezávání nebo vypalování na třeba nemocné lidi, na otroky, označovaly se tím prostitutky. Je to nějaké jako veřejné označení toho, že co prožíváme, nezapadá do společnosti. A ono to poměrně hodně ovlivňuje naše životy a myslím si, že menopauza je skvělým příkladem, kdy to stigma jako všichni cítíme. A ať už z nedostatku jako malé informovanosti nebo z toho, že prostě lidi neví. A pak samozřejmě, jak jsme se bavili i v těch minulých dílech, díky té sexualizaci té ženy, díky té objektivizaci a všem tady těm pojmům, které doufám, že Evi si pamatují z minula. Sexualizaci bych. To jestli ta žena ještě sexuje, a objektivizaci, jestli dokáže být objektivní a nepropadá subjektivním náladám? Tak skoro. Ne. Jedno nebylo správně. Sexualizace a objektivizace spolu souvisí. To je, že ženy jsou často v naší společnosti dávány jako objekt sexuální touhy. Dochází tam často k tomu odosobnění toho, že jsou prostě vnímány jenom jako ty plodičky těch dětí a vlastně nemají žádnou jinou funkci. Ale abych se vrátil k tomu stigmatu. Prožili jste vy třeba nějaké stigmata ve svém životě, které máte pocit, že vás ovlivnily? Prožila jsem jich řadu, ale myslím si, že mě neovlivnily, protože jsem se s nimi velmi vyrovnala. Tak já určitě mám kolem sebe stigma toho, že mám vlastně slavného rodiče a tím pádem mi vlastně po celé to mé dospívání bylo hodně předhazováno, že budu namyšlená, nepříjemná a tak dále. No. Máš pocit, že tě to ovlivnilo v tom vývoji? Jo, určitě, tak já si dávám vlastně velký jako pozor, abych taková nebyla, abych nebyla lakomá, abych nebyla namyšlená, abych nebyla zlá, abych se moc jako necpala někam. I když třeba já jsem přirozeně takový jako vůdčí typ, jo, že nemám problém vlastně ve skupině jako říct, co si myslím a tu skupinu třeba jako i vést, tak jsem, protože právě tohleto stigma na sobě cítím, tak dávám velký pozor, abych nedej bože někoho jako nezastínila. Děkuji ti za ten příklad, protože to je krásný a ono to trošku souvisí s dalším pojmem, který tady řeknu, a to je labeling. Labeling je, že když dostanete nějakou nálepku, vysvětluju, když dostanete nějakou nálepku, tak se buď snažíte žít podle ní, nebo se naopak snažíte, abyste dokázali, že na vás neplatí. Ano, rozumím tomu. A právě já jsem se naučila, že jsem se dokázala na tohleto vykašlat. Úplně. Já mám prostě okruh lidí, kterým věřím a který mám ráda a mám je prověřený a na těch jedině mi záleží a na mě a na Bohu. A jak jste dokázal se na to vykašlat? Leta tvrdé práce na sobě. Protože jsem taky hodně navštěvovala psychologii. Zdravím paní profesorku Krámskou, která je teď moje, taková dobrá duše. A aby si člověk řekl tu podstatu té věci. Co vlastně na tom jakoby je. Pro mě bylo vždycky nejhorší, když o mě řekl někdo něco, jakože jsem třeba lakomá. A jestli jsem něco nebyla, tak jsem v životě nebyla lakomá. A já najednou jsem furt měla tu tendenci to vysvětlovat a tak dále. Prostě. To si uvedla další krásný příklad, protože ono fakt si člověk neuvědomuje, do jaký míry to, co si myslí ta společnost, to, do jaký role nás staví, ovlivňuje náš život. A teď si představme, že v případě menopauzy, díky tady těm skvělým projektům už se o tom začíná mluvit, ale v případě menopauzy o tom spousta lidí neví a vytváří se kolem toho spousta předsudků, což potom samozřejmě vede i k těm stigmatům. A pak, když žena přichází do té doby té menopauzy,
tak samozřejmě prožívá spoustu dalších věcí, které ani tak případně nemusí být úplně způsobené tou menopauzou a ty příznaky menopauzy. Mě to až překvapilo, jak když nám ženy píšou na sociálních sítích, tak my tam dáme to téma a oni nepíšou nikdy, nebo málo kdy píšou veřejně o tom, o svých zkušenostech, píšou prostě do soukromých zpráv. Přitom, když si zlomíš ruku, tak nemáš problém jako veřejně říct, hele, mám zlomenou ruku, nebo bolí mě ruka, máte někdo nějaký tip na to, jak to třeba schladit, nebo spálila jsem se, jako někdo nějakou radu. Tady najednou vlastně ty intimní věci, přitom jsou to věci, které my jsme učinili, že jo, intimními, tak o tom se najednou bojíme mluvit, no. A bohužel, a ono, já když to přirovnám třeba k tomu, když ženy začínají menstruovat, nebo dívky, a když začínají menstruovat, tak to s nimi už v dnešní době často je to otevřené téma, baví se o tom ve školách, baví se o tom s rodiči, a vlastně mají vytvořenou tu komunitu těch dalších třeba kamarádek, které prožívají zhruba v tom období to stejné, ale bohužel v případě menopauzy tady tohle to není. A často ty ženy jsou jako velmi osamocené a jsou na to sami a nemají, zaprvé možná ani kolikrát neví, co se s nima děje, a neví, že to je menopauza, myslí, a samozřejmě, což může člověka vyděsit na první dobrou. No, to byl vlastně příběh jedné naší posluchačky, která byla vlastně jako jediná žena v domácnosti, protože vlastně manžel a potom měla asi 3 syny a najednou přišla menopauza a ona se jako cítila vlastně strašně jako sama v té rodině, jo, teď nebyla tak zvyklá, dejme tomu, být v kontaktu tolik jako se ženami, protože jak vyrůstala jako jak prostě žila mezi těma chlapama, tak najednou s tím problémem zůstala úplně sama. A teďka připojím mi osobní příběh. Já jako syn, vnuk, synovec, kamarád, taky jsem spoustu dřív, než tady o tohle téma jsme se začali zajímat, nevěděl, co to vlastně menopauza je. Věděl jsem, že to přichází v nějaký jako období, ale než jsem to studoval, tak jsem vlastně taky neměl o tom ponětí, takže jsem nebyl taky úplně nápomocen. A je to přesně, že dneska se o tom nemluví a jak znovu se vrátím k tomu stigmatu, to sebou zanáší i to, že nejenom, že je ta malá informovanost, ale samozřejmě v tom případě i člověk má strach o tom mluvit a což hůř má strach vyhledat i nějakou potom odbornou pomoc. A teď ať už jsou to psychologové, nebo třeba i návštěva praktického lékaře, který dokáže... Gynekologa, přesně dermatologa. Kohokoliv, kdo může už dneska ty příznaky menopauzy i daleko více jako zlepšit a zjednodušit. No. To jsem hezky řekl, že jo. To krásně řekl, no. Já jsem na tebe jenom zůstala, úplně jsem strnula, jak hezky mluvíš. Co třeba panické ataky v období menopauzy? Deprese. Menopauza, vezmu to trošku ze široka, tak tam jsou 2 takové skupiny příznaků. Jedny, které jsou ty viditelnější a jedny, které jsou ty neviditelné. Ty neviditelné můžou být třeba ty deprese, poruchy nálad, nespavost. Ty viditelné můžou být třeba ztráta sexuálního apetitu. Viditelné samozřejmě pro partnera, asi neviditelné veřejně. Ale... No, já ve skupině jsem to musela vysvětlit. Se scházíme, tak jsem říkala, mám menopauzu a už máte po srandě. Tak přišlo mi důležité to doplnit, že je to s partnerem. A pak je tam třeba úbytek nebo naopak jako přibrání hmotnosti, což může být taky viditelné. Tak to obrátíme list dál. jeden z nejčastějších příznaků, kterých jsou, tak jsou... Přibrání kolem pasu. Pas prakticky zmizí. Co není tvůj ale případ? Samozřejmě, že je. A tak si nech vystavit nový pas. Nechám si ho skrouhnout. A další, co je nejčastější takový příznak, který ohledně menopauzy známe, tak jsou návaly horka. A to jako prožívá velká část žen. My jsme to zmiňovali už i minule, že je zajímavý, jak ta menopauza je vázaná s tím duševním zdravím, že ty příznaky se kulturně liší. A ty ženy mají často ty příznaky, která ta společnost očekává od nich, že budou mít, což je... Které ne, ta společnost očekává, že budou mít. Co jsem řekl? Která? A mně to teď nejde dohromady.
ty příznaky, které... No, dobře, tak jo. Tak ta společnost očekává nějaké příznaky a pak ty ženy... Ty příznaky mají. Což je docela zajímavý, protože to dokládá, že spousta toho bude psychosomatického původu. A opět se vracíme k tomu, že ta žena jako naplňuje nějaké předpoklady té společnosti. Což může být třeba docela problematické v práci, ne? V práci zrovna ženy tady v tom věku menopauzy dle výzkumu jsou jedny z nejvíc diskriminovaných. Což je teda takové... A v rodině taky. A v rodině taky. Protože si myslí všichni, že jenom něco má, že je prostě nervózní, že je hysterická a ona zatím je prostě sama na všechno. To byl tvůj případ, Evi? To je případ jedné mojí nejbližší známé. Kamarádka jí to řekla. Ne, ale je to tak, že ta žena to sama kolikrát neví. Proč najednou je popudlivá, proč najednou se jí všechno dotkne, proč najednou je vztahovačná. Tak podle toho jedná a pak je to samotný líto, že tak jednala a nedovede se z toho vyhrabat, protože prostě nedovede to říct, nebo když už to řekne, tak už všichni říkají, že o tom nechtějí mluvit. A když se jí přihodí to, že má dceru v pubertě v tu chvíli, nebo děti v pubertě a manžel má andropauzu, to ne, že jako pánové vy nemáte nic, andropauzu, klepl nám jí tady předved, no tak ty lidi často, který k sobě patří, milujou se, tak prožívají strašně život. Pnutí velký pnutí vedle sebe. A přitom se mají velmi rádi. Ono tam často dochází k tomu komunikačnímu šumu. Ono, jak si říká, to znovu navážu na to stigma, o kterém jsme se bavili. Když člověk jako na Google zadá obrázek třeba ženy v menopauze, tak mu vyběhne nějaká hysterická, urvaná... Si dám schválně. Podívej se, protože ti tam opravdu vyběhnou jako ty nejhorší obrázky, kdy ta žena je splavená, přibraná, má jako návaly. Nikdy to není nic pozitivního. Takže tam jako je ta negativní nálepka na tom, že je to něco špatného. Že to bude hrozný prostě. Přesně tak, že je to hrozný. Takže když už se o tom mluví, a teď ne samozřejmě v těchto podcastech, ale když už se o tom mluví jako jinde, tak je to bráno jako něco negativního. My děláme tu osvětu, my naopak se snažíme šířit tu informaci, že to může být takové, jaké si to vlastně uděláme. Přesně tak, přesně to je tak. Pravda. A ono, Evi, ten případ, jak jsi říkala, tak ono je důležitý, aby ty partneři spolu uměli komunikovat. Ta osvěta je jedna věc, ale ono často, ta menopauza bohužel vede k narušení toho vztahu. Ale co ve vztazích je důležitý, tak vztahy neformujeme kvůli období štěstí a období jako krásných líbánek, ale spíš kvůli tomu, aby jsme spolu překonávali ty konflikty. Protože i historicky, i evolučně vztahy máme od toho, aby jsme spolu vydrželi v těžkých dobách. Protože v dobrých dobách spolu, to je hračka, to spolu vydrží každý, to se ani dva nemusí mít rádi. Jenomže právě ty konflikty, ale ty konflikty, to je věc, kdy se pozná skutečně ta podstata toho vztahu. A ono tady často, co se stává, tak dochází k odcizení, že ta žena se najednou začne cítit jinak, přichází tam stud, což je taky velké téma. Nebo stud vlastně obecně pro tu ženu, stud je nám dán všem do vínku vlastně, že jo, žena by se měla stydět, měla by být cudná, měla by se stydět za sex, za menstruaci, za masturbaci, za všechno, že jo vlastně. Takže tím pádem i za menopauzu. Tady tomu vděčíme křesťanské tradici z XY století. Díky. Která bohužel udělala tady tu symbol Panny Marie, že to je správná žena. Ano, protože počala, aniž by... Přesně tak, přesně tak. To nebudu doplňovat, ale doplňte si sami. 3 tečky. 3 tečky doslova. A počala a vlastně tady ta ikona Panny Marie je něco, co nás provází a co ty ženy hodně vnímají a jsou, jak se tomu říká, šejmované, jsou zostuzované. A on ten stud je mimochodem docela zvláštní vlastnost nebo rys, nebo jak to nazvat, protože my si až kolikrát neuvědomujeme, jak moc ovlivňuje naše chování, jak moc ovlivňuje naše myšlení a naše, vlastně nám v hlubinné psychologii tomu říkáme gatekeeper, je to vlastně něco, co nám brání v tom skutečném prožitku. A to určitě jako znáte všichni nějaký příběh, kdy vaše chování, vaše rozhodování ovlivnilo stud. Ale ono ho ovlivní tak, že buď teda se nejsem schopná projevit, anebo naopak do toho šlápnu.
Že vlastně ten stud tě vyprovokuje, že prostě už si se tolikrát styděl, že si a neudělal jsi to, tak někdy zase prostě, já to znám aspoň od sebe, že dovede člověk přes ten stud krejt nějakým jakoby přílišným atakem na tu společnost, na to okolí, že seš jakoby trapnej. Ono, to jsou takový ty dvě klasické reakce, bojuj nebo uteč. Tak. To znamená, že buď s tím studem budeš bojovat, nebo utečeš, ale už to samo vypovídá, že tě to ovlivňuje. Je to špatně obojí, nebo je to jakoby, nejseš to ty. Já jenom teda bych chtěla se zeptat, dobře, tak já budu mít menopauzu, poslechnu si tady ten podcast, řeknu si jako, že moje brzda je stud a stigmata a tak. A teď co? Teď přijdu za manželem a řeknu, poslechni si to. A on řekne, já teďko na to nemám náladu, nebo co jako o co jde. Co ta žena má udělat? Jak dobře. Přimět tak vím, tu že jsem sama, aby ale poslouchala. kde jakoby, jak přimět společnost, nebo kam se obrátit, aby se z toho jako dostala. Ono, když se bavíme o společnosti, tak je to docela zahlcující téma, protože si představíme těch x miliard lidí, ale těch x miliard lidí... Já si představuji jenom lidi, rodinu, lidi v práci, kamarády. Užší společnost. Tak, ale ona, ta společnost, všechno je tvořená jedinci. A myslím si, že začít tou změnou u jedinců je úžasný krok. A jestli ta žena třeba dokáže říct tomu manželovi, podívej se na tady ten podcast, ať vidíš, co se se mnou děje. A byly ženy, mě psaly ženy, které mi děkovali, nebo nám děkovali, tvůrcům tohoto podcastu děkovali a dokonce říkali, že přiměli, jako aby si to poslechli členové, i mužští členové té rodiny a že se to setkalo i jako vlastně s dobrým ohlasem. No, že jako, že to upadlo na úrodnou půdu a že vlastně děkovali za ty informace, že jsou na jednom místě a že to spoustu jako vyřešilo, spoustu věcí vysvětlilo, spoustu otázek, o kterých třeba vlastně ta žena sama nebyla schopná úplně hovořit, ale vlastně tady je to najednou všechno řečeno přehledně na jednom místě. Ono už dneska, já jsem si sám dělal internetový i výzkum, že už dneska existují portály i od ministerstva zdravotnictví, což mě překvapilo, který informují víc o menopauze. Takže mám pocit, že o tom tématu se začíná víc mluvit. A opravdu ono to stigma podporuje hlavně ta nevzdělanost, neinformovanost. Ano. A ještě bych řekla, že to podporuje jakoby to zažitý, že to je něco jako když se řekne impotent. Teď to může být prostě slušný člověk, úžasný člověk s pedagogickými vlastnostmi a jenom proto, že není plodnej, tak jako ho okamžitě degradujeme, že to je horší muž, než kdejaký plodič, který je úplný hovado. A to tež jakoby prostě ta žena v té menopauze, tak jako mají pocit jako, zdaleka se tak nemluví o mužích v andropauze, se tak nedělá jako nehobejt, on je v přechodu. Přitom jsou to většinou daleko, bych řekla, větší problémy v komunikaci. Větší hysterici, úplně prostě zoufalci, než jakoby ty ženy. A o těch ženách se mluví s velkým despektem a to furt ještě nikdo, jako bych řekla v té státní úrovni, nikdo tenhle ten trend ještě nevymítil. No, ono to, na co narážíš, tak je otázka rovnoprávnosti. A co si budem, já nevím, jak to říct slušně, ale moc nám to nejde, ta rovnoprávnost. Co se týče postavení žen a mužů ve společnosti, když se podíváme na ty výzkumy, tak ženy mají pořád až o polovinu menší platy na stejných pozicích, jak muži. To je strašný. Když se podíváte na složení třeba na té evropské úrovni toho parlamentu, politiky, korporací, převážně je to... A plus je to strašně vlastně těžký, celé to korporátní prostředí, nebo vlastně i to politické prostředí, tak pro tu ženu ucházet se o ten jakoby stejný job, stejný post je mnohdy mnohem jako nepříjemnější, protože ty útoky jsou mnohem osobnější, než na toho muže. Zatímco na ženu se útočí vlastně jako v zásadě hlavně primárně na její vzhled a na její nějaké jako osobní vlastnosti, tak na toho muže útočíme proto vlastně, jaké má myšlenky a jaké předkládá názory. Naprosto. A ono, tady rozebereme celou společnost a není to i o politice, ale tady narážíme na to, i proč je to částečně to menopauza takové stigma. Protože samozřejmě těm mužům bílým ve středním věku nedojde a heterosexuálním, což je velká většina, co tvoří zákony, tak nedojde, že se mají třeba na téma menopauza jako zajímat. Ano, že protože je nezajímá, že je netrápí.
Přesně tak. A kolikrát to nemusí být ani ze špatných úmyslů, ale je to něco, nenosí se to, není to zavedený. Neznají to. A zase ve vrcholné politice, když už si to člověk jakoby spočítá, tak tu vrcholou jako politiku člověk musí dělat určitý XY desítek let, než se třeba někam jako dostanete. Takže primárně by vlastně na vysokých úrovních měly být jako starší ženy, nebo v podstatě ženy jako v menopauze, nebo premenopauzující ženy. A pro ty to musí být úplně vlastně jako šílený prostředí, protože na ně nikdo nebere ohled. Stojí je to strašný úsilí. Jo, teď chodí na ty meetingy, teď nosí všechny ty jako halenky, si mu prostě střídají někde jako na toaletách, je to strašný, aby stíhali vlastně ten obrovský jako maraton politický. A pak ještě se jim jako vysmívají lidi na sociálním síti, že přibrali, že já nevím, se někde opotili, že mají rozmazaný make-up, protože prostě to je strašný. No je jenže ty, když jdeš do jakýhokoliv takovýhle boje, tak musíš být dvakrát tak silnější než ty chlapi, třeba jako Golda Mayerová, nebo Thatcherová, nebo Merkelová. Na to prostě tu určitě nikdo nerozhodil. Nevíš zase vevnitř, co ona cítila. Dobře, ale na venku, to, co ukázala. Na venku ne, když to třeba tu paní Terezu, jak se jmenovala, jak byla já nevím, při Brexitu. Tereza May. No, tak ta byla snadno rozhoditelná, že jo? Že ale nemyslím si, že kvůli jako svému vzhledu. Ne, ale že si všechno berou ty ženy, jako bych řekla, víc niternějc. Víš, než chlapi, že chlapi jsou takový sebestředný prvíti, který prostě jakoby to tak jakoby dovedou brát věcně. A ty ženy, že jsou spíš daleko... si myslím, že to je o výchově tohleto. Já si myslím, že ženy vychováváme k tomu, abychom byli citlivé, abychom byli hodné, abychom byli pečující, milující. Málo která žena je vychovávaná tak, aby byla bojovnice, aby si urvala, co chce, aby vlastně byla silná, aby šla takzvaně, jak se říká, přes mrtvoly. To je spíš vlastně doména devíza jako chlapečku. Ta výchova je ovlivněná tou společností, kam jí chce zařadit, co po ní chce. Ženy vikingů musely být rozhodující náčelnice, protože vikingové furt někde kradli a plundrovali. A takže tam vedla tu společnost žena. A tady to furt prostě ještě jakoby není. Tak nežijeme v době vikingů a je to nastavený jako, jak říkáš, nějakými společenskými tendencemi a právě proto ty by se měly jako měnit. Ano, podívej se, klasický příklad, když jdeš do hračkářství a podíváš se na ženské oddělení, kde jsou, nebo dívčí oddělení, holčičí oddělení, já nevím, jak to nazvat, kde máš všechno růžový, máš tam uklízecí nástroj, uklízecí pomůcky, máš tam kuchyňku, máš tam všechny tady ty věci a klučičí, naopak jsou jako vojáci, auta meče. Nářadí. Takže už z podstaty tady toho samozřejmě ten chlapeček dostává víc tu průbojnost, protože... Jo, ale já ti řeknu věc, já jsem měla dvojčata, stejně starý byli a když bych předně předložila žádnou růžovou panenku po mně, takovou gumovou a takovou nějakou omlácenou pistolku a oba dva šli úplně každej zatím. Něco je jakoby daný geneticky nebo matkou přírodou, biologicky, že prostě po těch věcech jdou. A jako v pořádku, o to nejde, teď nám jde o to, proč v dnešní době žena trpí v momentě, že přestane menstruovat, kdy už by si měla vlastně užívat, měla by prostě se starat o sebe, splnit si ještě to, co nestačila, protože prostě se starala o tu rodinu, nosila domů i peníze, jo, jako by starala se o rodiče, jako těch funkcí na tu ženu je hrozně moc a najednou to po ní třeba nikdo nechce a ona si nestačila vyrobit nějaký jiný zájmy. Najít. A ono je i smůla, jak jsem říkal, tady v tom období, že když třeba žena začne menstruovat, nebo dívka začne menstruovat, tak má kolem sebe tu komunitu. Velmi často. Velmi často chodí do školy, kde to probírá, taky tam může být třeba nějaký stud, ale myslím, že v dnešní době už je to poměrně normalizovaný, takže se o tom mluví se o tom s rodiči. Ne, tam se stydíš, když ještě nemenstruuješ. Tam se stydíš ještě, no. Takže si dáváš jako ty pomůcky hygienický, i když je nepotřebuješ, protože by si byl... nezažila tohleto. No u nás jo, to tak bylo. Já jsem byla jedna z posledních
Nelhala tak tohle bylo jsem. tvé stigma. Ne, já jsem nelhala, bylo to moje stigma, nelhala jsem, ale hrozně těžko jsem nesla, že jedna spolužačka, tu nebudu jmenovat, která prostě taky to nepotřebovala a dělala, že taky už nemůže cvičit. A seděla tam na té lavičce těch dívek, který necvičili a já jsem cvičila furt. Jako sama? No jediná, jinak všechny tam seděli, včetně Uči a já jsem tam seděla jediná, jsem tam běhala po škole, po tělocvičně, mezi kruhama a rybstolema. No, tak jako by vlastně to bylo... Ale vidíš, mluvil se o tom, bylo to ano, braný jako ano. normálně, jenomže často, když ta žena přijde do té menopauzy, tak za prvé ten stud a za druhé často ani nemá s kým se o to podělit. A jak jsi říkala v tom vztahu, jako No jako asi nepřijdeš do práce a neřeš, tak jsem ti člověče začala s menopauzou. Ale na druhou stranu, proč ne? Proč? Protože když ty holky přijdou a řeknou, dostala jsem to. Nedostala jsem to. Nedostala, tak už jsem to nedostala. Ale proč ne, mě musím to říct, že neříct? My jsme se ve škole vůbec nic o menopauze neučili, jenom o menstruaci, o menopauze ne a maminka zemřela strašně brzo, aniž aby mě se o tom se mnou mohla bavit. Mě bylo 25 a to bylo ještě jakoby brzo, nepovídala o tom. No a pak, když jsem začala strašně plakat na Sicílii, tam nad těma pejskama, tak kamarádka říkala, no to je šílený. Já jsem ale plakala nad vším, tak mi říkala, a nejsi ty v přechodu, nemůžeš být v přechodu a já jsem se teprve dozvěděla o tom, co to vlastně je, že je přechod a že v něm seš. Že teda zřejmě mám všechny atributy, který ten přechod nese, který nesouvisí jenom s menstruací, ale prostě, že jsou to nějaké jako hormony. A musím říct, že se mě jakoby trošku ulevilo, protože jsem si myslela, že jsem tak jakoby přecitlivěla, že to je nějaká charakterová vada. Ano, a vem si, taky ti pomohla v tomhle případě ta komunita, protože jsi tam měla někoho, kdo ti v tom pomohl. Ono, ten věk té menopauzy je takový složitější, protože často ty ženy jsou především s těmi manželi a jak k tomu se vrátím, jak jsi říkala, že často ten vztah trpí tím, že tam probíhají změny jak na jeho straně, tak na její straně. On začíná být větší morous, ona začíná být zase naopak víc emocionální. Každý si prochází tím obdobím tady té, ať už andropauzy nebo menopauzy, a vlastně místo toho, aby o tom spolu komunikovali, tak je to od sebe... Tak se uzavřou. Jedna věc může být stud, druhá věc je, že lidi nejsou často zvyklí komunikovat otevřeně o tom, co prožívají, co cítí. A plus samozřejmě pro tu ženu to taky může znamenat jako nějaký selhání a je tam ten strach z toho opuštění, z toho odmítnutí. Tak ona, ta společnost vlastně nějakým způsobem to vysílá ty signály takovýhle, že to selhání vlastně jako je, že ta žena začne být nedostatečná, že ztrácí to ženství, všichni mají pocit, že menstruace rovná se ženství. Což není pravda. Což není pravda? Což není pravda, je pravda. Což není pravda, je pravda, že tady tohle ta společnost tak přijímá a jako mě to až samotného uráží teda jako muže za ženy a představa toho, že jenom vaší rolí je plodit děti. Což musí být jako... Děkujeme. Máte moje zastání. No tak my si zase říkáme, že muž má jenom 3 závity, lovec, ochránce a rozsévač semene a nic víc od vás nečekáme, takže v podstatě... Zase díky. Já si to neříkám. V podstatě moje generace, takže když v podstatě si tohleto takhle řeknu, tak jako vlastně... Mně se líbí, jak jsme původně říkali, že ten podcast můžou jako pouštět i svým mužům, ale už tady by asi 3krát uražení, takže možná to nepouštějte svým mužům, ten podcast. Ale ne, to je s humorem. To je s humorem. A ten humor k tomu patří, myslím, to je s humorem, to k tomu že patří. Že je potřeba si dělat legraci z toho. Jak odbourat teda ten stud? Co udělat pro to, abych já se za to nestyděla? Protože celou společnost jako nezměním, ani jedním podcastem, jasně, to je jasný, ale když začnu u sebe a když se třeba toho přestanu stydět já, tak pak můžu třeba jako ovlivnit jiné ženy. Já ti řeknu, jak já to dělám. Já bych to chtěla slyšet od Jiříčka. No to potom nejdřív. Právě, já nechci, aby to vypadalo, že jsem to od něj oprala. No, bude to to stejný. Jo. Ne, bude to, já si vždycky řeknu, a čeho se vlastně stydím, proč se stydím? A z toho vycházím. A většinou zjistím, že se stydím úplný kraviny a z úplný blbosti a přestanu se stydět. Takže máš takhle hezky jednoduchý, to je super, dobře.
To bylo velmi jednoduchý. Já jsem vám to zjednodušila, aby si mohl mluvit větší dobu ty, ale jako v podstatě, jak to říká můj zpovědník, je to jednoduché, není to snadné. Dobře, jo, to už dává větší On smysl. ten stud a hanba, to, co si Káji uvedla jako příklad, je skvělý. A můžeš, teďka použiju ten Dalajlámův oblíbený citát, buď tou změnou, kterou chceš vidět ve světě, protože opravdu dělej to, co chceš, aby ostatní dělali. Takže když o tom začneš ty víc mluvit, začneš o tom jako šířit to povědomí, tak to je jedna věc, co může udělat každý z nás. Co se týče toho studu a té hanby, ono je to taková jako ošemetná vlastnost, prožitek a já bych k tomu přistupoval trošku jako opatrněji s tím, že je to podobně, jak dám příklad, když si vezmete něco horkýho. Když je to horký, tak se toho radši nedotýkáte, ale pak postupně zkoušíte tu teplotu, až to třeba ještě hřeje, ale už se to dá držet. Takže takhle stejně s tím studem a hanbou, nevím, jestli to není hodně imaginární, ale takhle s tím studem a hanbou, použiju jiný příklad. Tak mě to přijde úplně mimo, stud je od studený, že jo, a prej horký. No dobře, tak vytáhneš zmražený maso z mrazáku. No, to je lepší, no, to už jsem spíš, no. A prostě studí tě natolik, takže ho tam dáš na chviličku, než to bude OK a můžeš ho vzít do rukou. Ale použiju. Takhle. Takže jako... Jo, máš pravdu, je to lepší s tím, když... Ano, když je to studený. No pointou a taky horkého, dobrého nepálí. Dobře, tak jste mi skoro už příklad, na který jsem byl tak pyšnej, ale pointou toho je, že do toho neskočit, teď použiju úplně jiný příklad. Já jsem teda vůbec neříkala, že do toho skočím po hlavě. No znělo to tak, že buď jako... No já jsem to neříkala, já jsem říkala, že prostě si to rozeberu a to já třeba rozebírám i leta. Jo, takhle. Takže ale to si neříkala. Ještě dětství teďko. Rozeberu a teď... Takže počkej, jak daleko seš vlastně teda, teď by jsem si řekla. Pohodě, teď jsem hodně v jedničky pohodě. Do desítky, jak daleko seš teda v tom odbourávání toho studu? Jednička je, že nejmíň odbourávám stud Mám a desítka... úplně odbouraný veškerý stud, takže si dejte vy dva pozor. Mám úplně odbouraný veškerý nespravedlivý stud. A tím pádem já bych vám hrozně chtěla poděkovat za dnešní rozhovor. Já jsem se zase dozvěděla spoustu věcí, které jsem nechtěla vědět. A děkuji, že nás posloucháte. Nashledanou. Nashledanou, škoda, že to končí.